Budeme sa rozprávať aj na tému svetlo, pretože svetelko dokáže liečiť, takže ak náhodou po štúdiu uvidíte množstvo detí ako smeti s takými blikajúcimi svetelkami, je to v poriadku. Fototerapia, to je názov témy, ktorej sa budeme venovať. Detičky a fototerapia. No, Kvetka, máš to tam veselé. Mám to tam veselé, skoro vôbec nič som nepočula, čo ste robili, lebo tuto som sa venovala mojim ďalším hosťom. Tak najskôr predstavím tú najstaršiu, ktorá sedí medzi tými mladšími, ak dovolíte, Štepánka Adamcová. Príjemný dobrý deň. Dobrý deň. A spolu s ňou prišli Sofinka, nádejná modelka, ďalšia nádejná modelka Miuška a Maruška. Dievčatá, čo vy to tu, prosím ťa, čo ty to tu máš? Aký hrb? Lienku. Lienku ty máš? A čo tá lienka ti tam robí? A to je taká veľká lienka. Schovala sa ti pod pulovrík, ale viac nám o takýchto lienkach, ktoré deťom takto vytrčajú, už povie Štepánka. Štepánka, najskôr nám prezradte, že ako vlastne funguje tá fototerapia alebo liečba svetlom. Čo to vlastne je? Fototerapie je léčebná metoda, která se zakládá na působení nízkoenergetických fotonů. Jde tedy o to, že světlo působí pozitivně na lidský organismus, a to tak, že vlastně tkání je pohlcováno to světlo, ty fotony, které způsobují fotochemické, fotobiologické reakce. Je to například látková výměna, urychluje to buněčný metabolismus, podporuje se multiplikace kolagenových vláken a další, což je právě ten účinek toho světla, té energie světelné. Dobré, a pri jakých ochoreniach teda by sa dala použiť takáto fototerapia? Fototerapia se dneska využívá v mnoha různých oborech. Je to od ortopedie přes dermatologii, geriatrii, používá se i v diabetologii, to znamená u cukrovkářů, endokrinologii a nesmím opomenout ani gynekologii, kde máme speciální zařízení, speciální přístroje přímo pro gynekologii a stomatologii. No a napríklad dnes sa tu rozprávame o rakovine hrubého čreva, o prevencii. Vedeli by sme toto využiť aj ako prevenciu alebo pri liečbe, ako podpornú liečbu na rakovinu hrubého čreva? Takhle, nedá se říci, co se týče těch závažnějších onemocnění, vždy doporučujeme poradit se s lékařem. Jasně. Každopádně fototerapie se hodně doporučuje pro prevenci, to znamená, my posilujeme nebo snažíme se nejvíce posilovat imunitní systém, který je základem všeho. Vzhledem k tomu, že je tam i efekt protizánětlivý, analgetický a biostimulační, tak poté, pokud už někdo podcení tu prevenci a neposiluje ten imunitní systém, bohužel volí jako poslední variantu, nebo nás už bohužel volí jako poslední variantu, kdy léčíme už konkrétní onemocnění. Jedná se o onemocnění pohybového ústrojí, to znamená různé problémy, ať už je to tenisový loket nebo nějaké úrazy po sportu, nebo jsou to bolesti, ať už krční páteře nebo beder, kloubů a tak dále, ale také v té dermatologii určitě. Tuto vidíme, stále sa nám prelínajú také obrázky malých škôlkarov. Aj my tu dnes máme ako hosti malé škôlkarky, ktoré využívajú fototerapiu. Viem, že existuje projekt, ktorý sa nazýva Zdravá škôlka. Čo to teda znamená, ako vyzerá tento projekt v praxi? Cílem projektu Zdravá školka je právě, jak už jsem mluvila, o posílení imunity, tak my se snažíme posilovat imunitu dětí. To znamená, aplikujeme fotonixovou biolampu na zdravé děti, svítíme jim na bod, kterým stimulujeme právě, nebo stimulací tohoto bodu posilujeme systém imunitní, jak Sofinka ukazuje, a tím se snažíme snížit nemocnost dětí. Už teď máme po měsíci výborné výsledky, kde vlastně ve třídě, kde aplikujeme dvakrát denně po 10 minutách, nemáme žádnou nemocnost, všechny děti nám chodí do školky, takže ty výsledky jsou opravdu úžasné, ale je potřeba pravidelně svítit, pravidelně aplikovat. A najmladšie dieťa, ktoré si môže dať takúto lampičku na seba ako lienku, tak ako to majú dievčata tu u nás v štúdiu, tak v koľko rokov môže mať také najmladšie dieťa? Aplikovat se dá už na malé dětičky. Já tady dokonce mám obrázky, kdy máme už 7měsíční děti. Ono bohužel například s atopickými potížemi už se objevují, nebo ty atopické potíže se objevují už u malých dětí, už u miminek, takže já tady mám 7měsíční miminko v podstatě, které má atopický ekzém rozsáhlý po celém těle a svítí se vlastně po dobu už 4 týdnů, nebo po těch 4 týdnech už jsou vidět výborné výsledky, které jsou poměrně viditelné. Samozřejmě je potřeba svítit na všechna ta postižená místa. Ono nevymizí, protože tam je to dáno dispozicemi a taky okolním prostředím, takže to nevymizí ta příčina. Každopádně my pomůžeme těm projevům, takže ty puchýřky, zčervenalá místa a to nepříjemné, to svědění a pálení, tím vlastně my odstraníme právě tou biolampou. Takže
Takže aj takýto atopický exém sa dá zničiť, alebo teda zmierniť práve touto fototerapiou, ako hovoríte. Je to právě tím biostimulačním efektem, který urychluje hojení a tím, že působíme tím červeným světlem, které proniká opravdu hluboko do tkáně, je to dáno i polarizací, která je velmi vysoká a tím, že se jedná o vysoce svítivé LED diody, čili zdrojem světla je opravdu monochromatické světlo, tak se dostáváme až na buňky a tím v podstatě opravdu zamezíme těm projevům. Povedz mi, prosím ťa, Sofie, ty komu tam kývaš? Povedz mi. Maminke? Do televízora. Teraz si hviezda. Ty vieš o tom, že teraz si hviezda? No. Pozri sa, a ďalšia hviezda k nám ide, moja kolegyňa Eva. Evi, ideš si to aj ty vyskúšať? Ideme si dať aj mylienky, že či budeme zdravé? Je to veľmi zaujímavé. Že je to zaujímavé. Moje dieťa má teraz za sebou týždňové sopliky a kašle. Normálne rozmýšľam, že či nad takýmto niečím nezačnem uvažovať. Skúš to, Evi. Ukážme, ako sa to zapína. Sofinka, ty nám ukáž. Ona mi to ukazovala predtým, že kde sa to... Tam. No. Pak ještě jednou, no ty si šikovná, Sofinko, už to umíš. A teraz to dám na to miesto, kde mám nejaký problém. Hej? To na hrudník. Na hrudníček? A tam svítíme na imunitu, posilujeme, viď? Dobre, takže dievčatá, ja si idem posilovať imunitu. Dobre, tuto na hrudník hovoríš? Takto, Sofie? Bude Květka skúšať, má aj niekto negatívnu reakciu na to? Ne, právě to je výhoda léčby červeným světlem, že je to bez vedlejších účinků. Samozřejmě dá se to kombinovat i s jakýmikoliv léky, není problém, jedná se o energii, o působení fotonů, takže není s tím problém. A je potřeba aplikovat, teď jsem chtěla říct, přímo na kůži. I ta kůže musí být očištěná, samozřejmě zbavená jakýchkoliv nečistot. No, dievčatám teraz týmto malým splníme taký sen. Oni sa chceli ísť pozrieť do toho skákacieho hradu. Choďte tam za Evkou a za Sofinkou. Choďte sa pozrieť, čo je tam vnútri, dievčatá. Ja veľmi pekne ďakujem Štepánke za to, že prišla aj so svojimi malými kamoškami z tej zdravej škôlky sem k nám do štúdia. Inak dúfam, že im v budúcnosti nič také nebude hroziť ako záškoláctvo, pretože práve o záškoláctve sa budeme rozprávať o malú chvíľu. A predstavte si, že sme aj zistili, kto zo slovenského showbiznisu, ktoré celebrity blicovali poza školu a tam triafal absolútne do bránky jednoznačne Jožko Golonka. Veď sa poďte na to pozrieť spolu s nami.